Ahoj, jsem Janek Bednařík, blázen, který na sebe upletl bič ve formě projektu Nahoru, kdy jsem se rozhodl, že vystoupám za 100 dní 100 vertikálních kilometrů na skalpových lyžích. Začal jsem před 16 dny 19. prosince a dneska už mám přítel Garmin mi hlásí, že už budu mít 16 kilometrů dneska. A chodil jsem, kde se dalo, protože sněhu moc nebylo. V Jeseníkách, v Krkonoších, podél sjezdovek. A dneska stoupám po zbrusunové sjezdovce na Ještěd. Nová skalka, která je během uzávěrky otevřena pro ski alpinisty. Majitelům tímto děkuju. A Liberečáci to dobře znají, protože to mají za rohem. Vezmou lyže, skočí na tramvaj a na konečné nalepí pásy a frrr nahoru na Ještěd. Jo, v Liberci bych chtěl žít každý. No, tak. Zítra se půjdu podívat do Krkonoš, protože v noci sněžilo. Máme tady nahoře na Ještědu krásných 10 cm prašanu a ten zážitek ze sjezdu je boží. V Krkonoších se zítra podívám, jestli už je možný chodit nějaký začátečnický skalpový trasy, abych to doporučil každému, kdo to chce vyzkoušet, protože skalpy jsou boží. Kdo vyzkoušel, nepotřebuje vysvětlovat. Kdo nevyzkoušel, nepochopí. Takže neváhejte a neseďte doma a šlapejte nahoru. No, a já za chvilinku pomažu dolů sestříhat video rozhovor s Lukášem Hrubanem, který se natáčel 19. prosince. Lukáš Hruban je přední český porodník, který má za sebou několik světově unikátních porodů a kromě toho je to vášnivý skalpinista, který hnedka první den přijel do Pece a pomohl mi s prvním kilometrem. Tak doufám, že si vám rozhovor bude líbit. Užijte si to a skol za týden. Ahoj. Ahoj, dnešním hostem nahoru je Lukáš Hruban, přední český gynekolog a můj kamarád, na kterého si vždycky vzpomenu, když jsem ho poprvé viděl, a protože jeden klient se mi přihlásil, že by chtěl udělat lavinový kurz pro sebe a pro své kamarády. No a když přijeli do Tater a vystoupili z auta, tak já jsem přišel k Lukášovi, podali jsme si ruce a já jsem mu říkal, tyjo, my jsme spolu chodili do školky. No a Lukáš mi potom rodil mého prvního syna. Takže ponaučení je nepodceňovat kamarádství ze školky. Velmi důležitá věc. Lukáši, jaký to je po tolika letech? Jsi vlastně gynekolog, porodník a děláš to naplno, tu práci. Cestuješ po světě, děláš velmi obtížné případy. Co tě na tom pořád drží? Tak to je, ta moje práce je těžko, se to dá zahrnout do jedné, do dvou vět, těžko se to tak nějak dá zaobalit do něčeho krátkého, ale to porodnictví je zajímavý pro mě především těmi emocemi. Porodní sál je prostě místo, které se vymyká možná trošičku těm ostatním oborům, které se medicíny týkají a jsou to prostě obrovské emoce a to oběma směry, jak ty pozitivní emoce, tak ty negativní emoce a já jsem založením introvert, takže těmi emocemi příliš nehýřím, na což jsem často upozorňován svým okolím a možná proto, protože to v naprostém protikladu, proti jakési mé přirozenosti, tak mě ty emoce fascinují a lákají a ta práce mě prostě fascinuje a zajímá a baví čím dál víc a to v podstatě se na porodním sále pohybuju vlastně letos přesně 20 let. No je pravda, že u každého svého dítěte jsem byl na měko. A to asi každý. Takže ale věřím. Ale můžu ti říct, věřím. Můžu ti říct, že i já sám
I po těch letech, když občas se něco opravdu povede, tak mám slzy v očích. A nestydím se za to. Pěkně, pěkně. No děláte, děláte neuvěřitelné věci. Teď si mi nedávno vyprávěl, že jste se pustili do porodu koncem pánevním, což je v podstatě, že to miminko nejde dopředu hlavou, jak je asi obvyklý, ale zadečkem nebo zadkem. A popisoval si mi, že jdete úplně novým stylem. O jakou metodu jde? Je to porod koncem pánevním na všech čtyřech, protože porod koncem pánevním je takové velmi tabuizované téma. V učebnicích se píše, že je potřeba rodit pouze na zádech a pouze s nástřihem. A je to velmi taková, jako, velmi takové téma kontroverzní a nám spoustě pracovišť se dneska nerodí koncem pánevním vaginálně vůbec. No a kolegové z Německa před pár lety přišli s novým konceptem porod na čtyřech. Je to, když to úplně zhrnu, prostě návrat k přírodě. Tak když se podíváš na koně, na lamu, na zvířata, jak rodí, tak prostě rodí na všech čtyřech, stojí na všech čtyřech a ten plod se rodí svou vlastní vahou, vlastně padá z těch porodních cest a my neděláme vůbec nic. Ty jsme tam vlastně úplně zbyteční, je to návrat k přírodě. Všechno moderně, dobře zapomenuté staré. Přesně tak. No lamy zrovna tamhle. My jsme na Boudě pod Sněžkou a mají tady krásný lamy. Takže jsme se dostali k meritu věci. Už na nás kouká. A vy jste velká porodnice. Kolik děláte porodu ročně? Naše porodnice ve fakultní nemocnici Brno má přes 6 000 porodů ročně. 6 100, 6 200. To je kolik na den? No, to je de facto nějakých 15 až 20 porodů denně, to vychází. Nechápu. Máme dva porodní sály a na těch se odrodí tady tenhle ten počet. Je to nejvíc v České republice a pravděpodobně i ve střední Evropě. Ty bláho. A zároveň s tím, že jste spádová oblast pro komplikace. Ano, jsme perinatologické centrum, to znamená z celého Jihomoravského kraje vlastně svážíme komplikované případy a předčasné porody. Ty jo, respekt. No, to je... No, četl jsem... Zaregistroval jsem, že máte i pár světových unikátů a přiznám se, že to zase dojalo celkem mě. A příběh ženy, která v podstatě absolvovala autonehodu s velmi jakoby fatálním následkem a byla těhotná a vám se podařilo to dítě zachránit. Jaký to byl případ? Je to pár let zpátky a v podstatě, když nebudu zabíhat do podrobností, šlo o to, že skutečně po autonehodě mladá těhotná žena skončila u nás na jednotce intenzivní péče. Zjistili jsme, že to těhotenství je v pořádku a ta žena upadla do stavu, kterému se říká koma vigile, vigilní koma, ve kterém je to v podstatě, když to zjednoduším, něco mezi životem a smrtí, kdy ten člověk má zachované bazální funkce, to znamená dýchání a základní funkce, ale není při vědomí. A velmi těžko se dá odhadnout, jestli se k tomu vědomí někdy vůbec vrátí. To znamená, jsou lidé, kteří jsou takto opečováváni několik let a nakonec prostě nedojde k žádnému progresu a jednoho dne se prostě rozhodne o odpojení od přístrojů a nechá se ten člověk umřít. To jsem slyšel v souvislosti vlastně s jiným případem zase Michaela Schumachera. Ano. O kterým se to hodně medializovalo a tam se psalo, že třeba ve chvíli, kdy už ten člověk je v koma měsíc, tak šance na to, že se probudí relativně normální, nebo vůbec, že se probudí, tak jsou strašně nízký. Je to pravda, no. S časem ta pravděpodobnost klesá, nicméně zpátky k tomu našemu případu, tam to skončilo happy endem, kdy my jsme v tom vigilním komatu po několika měsících péče porodili císařským řezem. A jak vypadá ta péče? Když vlastně to dítě žije, ten plod žije, tak... Tak je mi jasný, že se staráte o tu matku, což je velice složitá záležitost, udržet takhle člověka při životě, ale zároveň to dítě, že jo, normálně, jestli tam za ním někdo chodil, jestli mu četli pohádky nebo něco takového. Je to přesně tak, je to velmi zvláštní pocit a zase taková,
emoční záležitost, která člověka chytne za srdce, protože my se vlastně k tomu člověku chováme úplně stejně, jako kdyby byl při vědomí. To znamená, my na něho mluvíme, zdravíme ho, říkáme mu, co se teď bude dít, oslovujeme, povídáme si s ním, vlastně čteme mu pohádky, pouštíme hudbu. Má na stole třeba fotky svých blízkých, ti za ním pravidelně chodí, cvičí, rehabilituje. Je to velmi zvláštní pocit a mám velkou radost, že v tomto případě to teda skončilo dobře. No, protože po roce, tedy rok od toho porodu, se díky tedy péči a hlavně teda péči rodiny, v tomto případě musím říct, že měla obrovskou podporu ta žena, tak se probrala po roce z toho vigilního komatu a dneska je šťastnou maminkou. Ty váho. Jsou to silný příběhy, je to tak. No a potom vlastně příběh tuším z Loňska, to bylo relativně hodně medializované, kdy tam byl trošku, to je vlastně jiný případ, že ta žena zemřela. Byla taky těhotná, zemřela. A tam to bylo jak? Tam šlo o to, že v podstatě z příčin, které nemá smysl tady rozebírat, došlo k mozkové smrti. To znamená, za normálních okolností takovýto člověk je teda prohlášený za mrtvého a absolutně nic dál by se nedělo. Nicméně toto se stalo v 16. týdnu těhotenství. A vzhledem k tomu, že když byla přivezena na jednotku intenzivní péče do FN Brno, tak se zjistilo, že to těhotenství je stále vitální a v pořádku, tak potom probíhaly velmi teda složité diskuze o tom, jak dál, protože to je etická otázka, co vlastně můžeme ještě a co nemůžeme, za jakou hranici se dá jít a za jakou hranici už se nedá jít. Zda teda můžeme se pokusit tu ženu udržet při životě i při té mozkové smrti, nebo při životě, při funkci vlastně některých jejich orgánových systémů a zkusit prostě donosit tedy to dítě v jejím těle. No a vzhledem k tomu, že rodina měla velký zájem na to se o tom pokusit, tak se do toho šlo. No a vznikl tím de facto světový unikát, protože nikde na světě se tak dlouho neudržoval člověk, tedy po konstatované mozkové smrti, těhotná žena tedy. A neskončilo to tedy opět happy endem, to znamená po 117 dnech, po více jak 3 měsících, úspěšným porodem, císařským řezem, zdravé holčičky, která se dneska raduje ze života. No. A jak to probíhalo? Protože já mám výhodu, že si mi to vyprávěl ten příběh a tam byla jedna věc, která mě úplně dostala, že v podstatě se to nevyvíjelo dobře za začátku, když jste nebyli rozhodnutí a řešili jste tu etiku a tu rodinu a ve chvíli, kdy padlo rozhodnutí, že se něco změnilo, jestli se dobře pamatuju. Je to tak, no, je to tak, to jsou věci, medicína umí spoustu věcí, ale pořád prostě v té přírodě jsme ztracení, jsme malí a drobní a jenom po kouskách si skládáme tu mozaiku. A v tomto případě to prostě bylo tak, že ty funkce v podstatě po tom, co ta žena byla přivezena, se neustále horšily a spousta kolegů konstatovala, že to nemá význam, protože to nelze udržet. Ty systémy se rozklížily jeden od druhého a dostat je nějakým způsobem dohromady. Životní systémy, vitální. Přesně tak, vitální, bylo velmi obtížný. Nicméně, když padlo to rozhodnutí, že bychom se o to pokusili, tak použiju to slovo jako zázrakem, se vše začalo spontánně normalizovat. Ty vitální funkce nějakým způsobem nastoupily, ty systémy se zase nějakým způsobem propojily a všechno se to uklidnilo. Samozřejmě nebylo to úplně jednoduché. Kolegové z anesteziologie tam bojovali s infekcemi, protože tam spousta vstupů, intubace a podobně. Takže byly tam komplikace, které bylo potřeba zvládat, ale nebylo to zdaleka tak složité, jak to vypadalo na začátku a stejně tak potom na konci, když padlo to rozhodnutí o porodu a o termínu porodu, tak se to spontánně zase začalo všechno nějakým způsobem jakoby lehce horšit a přecházet teda do toho stavu nula, no, což prostě bylo zajímavé. Jsou to věci mezi nebem a zemí. To vám musí kuži. K tomu prostě člověk musí přistupovat s pokorou. Medicína opravdu je jenom pomůcka. Je to jakási věc, kterou používáme a která zdaleka nepojela všechno a nepojme nikdy. Respekt a dík, který určitě slycháš od rodičů. A dneska jsme se parádně prošli. Tento rozhovor je natáčený s předstihem. Lukáš je vlastně úplně první, kdo se mnou vyšel ten první den, tak nahoru
kdo se mnou šel nahoru. A já jsem za to moc rád. Děkuji ti. Skjelpy, to jsou taky emoce pro tebe, co ti to přináší v rámci tvý náročné práce. Nemáš asi moc času a na výběr dělat moc sportu, tak co ti dávají zrovna skjelpy? Já když jsem poznal, zaprvé mám rád hory a mám vztah k horám od malička, v létě i v zimě, a myslím si, že pro člověka, který má rád hory a který prostě rád chodí na hory, tak toto je prostě další rozměr, který ho do těch hor vrací jednoznačně. A je to, když bych to měl shrnout do pár výrazů, tak je to opravdu pocit svobody, klidu a míru. Protože když člověk uteče z města, že jo, ve velkém městě, ve kterém já žiju, a jde tou přírodou, sněhem, prostě pláněmi, a celý den nikoho nepotkáš. Můžeš si povídat s kamarády, ale taky nepovídáš, že jo? A často jdeme vedle sebe a mlčíme celý hodiny. Ale vůbec nemáme pocit, že bychom se nudili. Člověk se zavře nějakým způsobem do sebe, přemýšlí nad spoustou věcí, nad kterou by se v životě nezamyslel v tom městě. Vrací ho to prostě tak nějak sobě sama. Pro mě to je jakási svým způsobem i meditace na těch horách. A samozřejmě pohyb, jo? Pohyb, fyzická aktivita. Je to velká věc a hrozně bych si přál, abych uměl toto předat i svým dětem. Říct jim to, naučit je to, aby oni sami se nadchli, tak jak já jsem nadšený tady pro tyhle ty aktivity, a to bych moc přál, aby se mi splnilo. Jo, když se to povede, tak já je hrozně rád vezmu na Outroad, kterou jsme spolu šli, a ještě s Víťou, v podstatě s tím kolegou. Tam jsem pořád nechápal, že ať jsme dělali, co jsme dělali, ať byla předpověď jakákoliv, furt byla modrá obloha, furt byla. Potom, co jsi mě řekl, že děláš za zázraky, jak už to chápu. To byl velký zážitek. Outroad byl pro mě velký zážitek, za který jsem vděčný tobě, že jo? A to byla velká věc. To si v sobě člověk nese tady tyhle ty zážitky celý život a to už mu nikdo nevezme. Tak Lukáš, já ti moc děkuju, že se s náma přidal, že jsi mě podpořil v projektu Nahoru. No, děkujem za tvoji práci všichni. Já děkuju za pozvání, rád jsem se zúčastnil a samozřejmě moc rád jsem ten projekt celý podpořil. Děkuju. Díky za parádní den.